osmička Anonyma ve startovních boxech, zbývá už pouze číslo 7 Marin Darjan. Tam už proběhlo několik pokusů o zavedení. Darjan ve startovních boxech nechce vydržet. Opět vycouval. V tomto okamžiku byl úvodní dostih dnešního programu odstartován. Sedmička Marin Darjan zůstal na místě startu. Cena společnosti Provoz a opravy lokomotiv, cena třetí kategorie na 1400 metrů. Tedy s šesticí aktérů do čela dostihu přechází Zarkeja, sledovaná Ebony in the Jungle. Na třetí pozici pak následuje Anonyma. Dále čtvrtý uprostřed pole favorit Polian, vedle něj znížku Prince Dior a pole uzavírá Barsio, který rychle dohnal vstupní ztrátu do finiše 900 metrů. Aktéři už v lahovickém oblouku a zavedení Zarkeji se Sabinou Mokrošovou v sedle na druhé pozici, aktuálně Anonyma s Lucí Fialovou. Za ní pak o čtyři délky na třetí pozici Ebony in the Jungle. Na čtvrté pak následuje Prince Dior, pátý je Polian a šestý Barsio, který už se dostal do kontaktu a vnějškem se snaží posunout blíže k čelu dostihu. Posledních 600 metrů do cíle aktéři vytočili do finiše, stále zavedení Zarkej, ale středem dráhy akceleruje Anonyma, jde do čela dostihu, za ní pak aktuálně třetí Ebony in the Jungle, zvnějšku pak finišují Prince Dior s Barsiem, u bariéry se snaží o zrychlení favorit Polian, nicméně Anonyma v polovině cílové roviny 250 metrů před cílem má náskok, pokořila teď Zarkeju a míří na první pozici k cíli, ještě se tam ale dostává dopředu Ebony in the Jungle. Bude to Anonyma nebo Ebony in the Jungle? Ebony in the Jungle se silným finishem vítězí. Ebony in the Jungle, první Anonyma, druhá, třetí Zarkeja, čtvrtý pak Polian a pátý Prince Dior. To byl doběh dnešního úvodního dostihu ceny společnosti KK Provoz a opravy lokomotiv. Na prvních třech místech tedy klisny a zatím neoficiálně vítězkou trojka Ebony in the Jungle s jockeykou Jiřinou Andresovou. Neoficiální pořadí na prvních pěti místech cíli úvodního dostihu. První místo číslo 3 Ebony in the Jungle, druhé místo číslo 8 Anonyma, třetí místo číslo 5 Zarkeja, čtvrté místo číslo 1 Polian a páté místo číslo 2 Prince Dior.